Benice. Maličká okrajová městská část Prahy, ve které si přijdeme spíš než v hlavním městě, jak na nějaké malebné české vesnici. Taky tomu tak do roku 1974 skutečně bylo, než se obec připojila k Praze. V pradávných pramenech bychom se o tomto místě dočetli jako o Zbinicích, tedy o vsi Zbiňových lidí. To pravděpodobně odkazuje na podobu jména Zbyslav. Udržované cesty jak pro pěší, tak pro auta dokrášluje zeleně všude okolo. Ještě než se vydáme do údolí, kde se nachází předmět dnešní recenze, tak za zmínku určitě stojí místní hřbitov, který je nejmenší v Praze. Uvnitř zástavby najdeme náves s parkem, ve kterém se schovává zašlá budova samoobsluhy. Naproti přes silnici se pak nachází úřad městské části sdílící budovu s hasiči. A právě v centru benického dění je náš předmět zájmu. Jak lze vidět podle sloupků a vodorovného dopravního značení, tak tu ještě nedávno byly zastávky 4. Jedna výstupní, jedna ve směru na Nupaky a dvě pro směr u Hříněves. Proč to takto vzniklo, nevíme. Povedlo se nám vypátrat, že dříve zde byly zastávky pouze dvě. U památníku druhé světové války a zde, na nezměněném místě. Tato zastávka je vybavená přístřežkem pro cestující, který mi ale vzhledem k současné vytíženosti nepřijde zcela na vhodném místě. Jelikož z tohoto nástupiště mohou cestující využít pouze linku 325 směřující do Čestlic. Na ní je nutno zmínit raritu, a to vypravení autobusu Solaris Urbino 8,9, který není úplně typickým zástupcem vozu pro příměstskou linku. Ale zpět k zastávce. Daleko vytíženější nástupiště ve směru do Uhříněvsi nabízí komfort jen a pouze v podobě dřevěné lavičky. A to můžeme mluvit jak o nástupišti dočasném, kde proběhla rekonstrukce již dříve, tak i o nástupišti původním, kde právě probíhá úprava povrchu. Nicméně vybavení zastávek je příjemně zachovalé, zjevně i proto, že cestující se zde nemají potřebu zdržovat déle než jen do příjezdu autobusu. Ty pak dokážou nabídnout spoustu zajímavých spojení. Zmiňovali jsme linku 325, která nás doveze jak do Čestlic, tak na nádraží u Hříněves. Končí zde také linky 226 a 228. 228 sem jezdí celotýdenně a rychle odveze lidi na nádraží u Hříněves a následně při pokračování na polikliniku Malešice míjí další důležitý přestupní bod. Depo Hostivař. 226 je sice do Uhříněvsi pomalejší, protože si dělá zajížďku přes kolovraty, ale následně nás doveze na Háje k metru C. Ovšem v opačném směru do Benic dojede jen zhruba každý druhý spoj, to se totiž linka do Benic vůbec nepodívá a končí v Lipanech. Během 7 hodiny ranní v pracovní dny Benice mi projede 7 spojů a to mi rozhodně nepřijde na tak malinkou městskou část o zhruba 500 obyvatelích málo. Skoro se dá říct, že je tu zastávka všude, kam se člověk podívá. Díky příjemně udržovanému prostředí a přírodnímu rázu okolí se mi zastávka zamlouvá. Míra jejího obsloužení je taky nadmíru dobrá. Pravidelné spojení do poměrně lukrativních cílů přiměje nejednoho cestujícího k využití hromadné dopravy. Na druhou stranu víc než hezkou zastávku a její okolí tady nenajdeme. 82%!